Čau, vítám tě u mojího vlogu a dneska to budou asi moje 2, 3, možná 4 volný dny v jednom vlogu, takže se máte na to těšit. V sobotu jdu na skate, takže to vám taky možná budu točit. Budu se projet, takže tak. A já se jdu teďkonc dát snídaní, jdu se refreshnout trochu. Budu se dneska udělat možná freshcut, takže nevím, jestli to úplně vyjde, ale se uvidí. Každopádně já se jdu teďkonc asi udělat snídaní, jdu se refreshnout, jak už jsem říkal, a jdu taky ještě se pustit nějaký tracky. Takže tak. Ještě není pozdě, tak prober se nespy. Nezaslíme, plníme questy. Sny plní se, padají hvězdy. A než se rozplynou okolo nás, chci, abys pochopil, co je tu prestiž. Že nejsou to piči, snad jestli ten tenhle moment je všechno, co máš, ej. Před chvílí jsem doposlouchal Euforii, nebo před chvílí, před asi půl hoďkou. Teď se jdu najíst a asi se vám ozvu nějak potom, a nebo se vám ozvu i zítra. Takže zatím, já se budu konzumovat to jídlo a uvidíme se soon. OK, já jsem teď přišel domů, nebo před pár minutama jsem přišel domů. Akrát jsem poslouchal Šína a já za pár minut, vlastně za 8-9 minut jdu na Gampa. Jsme dvojka, takže na Gampa dvojku. Já mám vidět nějak potom, plus budu hned potom natáčet recenze, která vyjde vlastně zítra, pro vás zítra, pro mě až v neděli, takže stay tuned a vlog pokračuje. OK, aktuálně jsem dotočil recenze na film Gump, jsme dvojka a já mám teď jasně ještě trochu rejpnu do toho filmu, jo. Protože kámo, proč jsem objevili ty postavy z prvního dílu v jeden moment, kámo, to prostě nepochopíš. Vy, co jste už Gumpa viděli, a jestli si pamatujete tu scénu, kde vlastně kamaře, že ani nebudu říkat, ale prostě v jistý scéně, kde vlastně je hodně jakože lidí s psama, tak kámo, oni tam ty postavy tam působí tak na sílu daný, a tak na sílu, je tam i jeden product placement, a sorry, musel jsem si prostě rejpnout i tady do toho filmu, protože prostě jednička se takovýhle pokračování fakt jako nezaslouží. Mohlo to být stokrát lepší, ale tak takový lehký nadprůměr, ale kámo, mohlo to být prostě lepší. Stokrát. Ale tak. Já se v tom se rozpáču v té mý recenze víc. Vy, co jste ji neviděli, nebo nevím, jestli už je venku. Jo, je venku. Respektive vy, co ji neuvidí, vy, co kámo. Zítra vychází ta recenze pro vás a vy, co si ji neviděli ještě, tak jsem si tady musel trochu rejpnout, ale tak to. Já už to tady asi ukončím. Zítra budu pokračovat s tím vlogem, ale pro tenhle ten den to ukončím. Jdu si pustit nějaký film nebo si pustím nějaký beat a uvidíme se zítra. Tak čus. Dobré ráno, právě 8 hodin a 23 minut. Já jsem asi před půl hoďkou vstával, takže já
se jdu dát trochu dokupy. Pusím si nějaký tracky a možná si půjdu pro popstarty, ale... To ještě uvidím. Takže tak, to já se všechno, co budu dneska dělat, takže já sám se ještě v průběhu dne ozvu a uvidíme se zase za pár minut, možná za hoďku, za dvě a pak se uvidíme až v sobotu, tak půjdu na ten skate, strašně se těším, takže tak. OK, před pár minutama jsem přišel domů a tady popstarty. By the way, můžete mi napsat do komentářů, co si myslíte, že bude ta nová příchuť popstarty. Takže můžeme hádat i tady v komentářích. Podle mě to bude Jahoda a ještě něco, protože že jo, když byl tady jsem první popstarty, takže to je furt je, tak tam že je taky Broskev a Vanilka, takže podle mě to Kellen nějak nebude měnit, že tam bude mít taky dvě příchutě v jednom víceméně, takže a jsem na to zvědavý docela, takže páni, já si jdu teďkonc dát oběd, pak si jdu vykutat tady popstarty a pak se uvidí, pak možná půjdu, tak nevím, co budu dělat, to, tam ještě budu točit, takže páni, pro ty, co ještě nejste na Earth Discordu, tak se můžete přidat a co bych vám tady vlastně říkal, ať vám to řeknou sami kluci ve videu. Čau, posloucháš Herta a hledáš někoho se stejným zájmem? Tak na co ještě čekáš? Připoj se k nám na Discord. Najdeš u nás spoustu zábavy, zajímavostí a spoustu dalšího. Jako bonus je tu spoustu lidí, se kterými se můžeš seznámit. OK lidi, sorry, že jsem se vám neozval trochu dřív, že není víc záběrů z posledního dne, ale zkrátka jsem nechtěl do toho tát kámoše, do toho videa, nevím, jestli by na to i přistoupil vůbec, ale omlouvám se, že nebylo víc záběrů, každopádně příště vám to vynahradím a tak, užijte vlog. Na pozitivní den, hej, teď mě muchem tam a tím druhým zase ven, v hlavě zen, uvidíme kam mě vítr zanese, obletím zem za tím, co s ním nežiju život, ale jsem. Hudba je směr, nikdy neskoušejte vzít, my svítíme na cestu, kdekoliv se ztratím v týdnu. Potrání Ronald, když si asesimin mudla, co má smlu, nevěří na lásku, chci kozonu hůlku, večerovat lásku, rozdávat ten úsměv holkám, co od kuku nemají moc zájem. Tohle asi nečekali, tohle bude vážný, bary letí vysoko jako ten herec Killian Murphy, všechno se dá zvrátit a co víc, kluci žijí pro to, co jim přijde mezi prsty. OK lidi, já jsem akorát vyrazil na chatu, já v tady ukončím, páčte ten vlog. Trochu přetahuju. A... To by tam nebyl žádný záběr, jakože jak jsem byl na skateu, protože jsem na skateu nebyl nakonec. Rozhodl jsem se, že na skate nepůjdu, takže tak. Ale... Třeba příště se to ukážem. Kdybyně se video líbilo, tak budu moc rád za like, za odběr, nebo nějaký komentář a vidíme se soon. Tak čus.